Ahoj, stojím právě u divoké orlice v Zemské bráně, kdy orlice vstupuje do České republiky. Dalo by se říct, že je to hraniční tok zde. A vydal jsem se na cyklový let dvoudenní do Bystřických a Orlických hor. Spíše tedy do Bystřických hor, což jsou hory v Polsku, kde právě paradoxně pramení divoká orlice a pramení tam i takzvaná Bystřice. Budu se pohybovat na rozhraní dvou moří, a to Severního a Baltského moře, kdy právě divoká orlice teče do moře Severního a Bystřice teče do moře Baltského. Bystřice teče samozřejmě v Polsku do Odry a Odra následně teda do Baltského moře. Sami si můžete vyhledat, ale divoká orlice se spolu s tichou orlicí, která také nepramení v Orlických horách, ale pramení poblíž Králík, kde jsem taky putoval a dám to video tady nahoru v zimě, tak se slívají a přes Hradec Králové jako orlice se dostává do Labe a Labe potom do Severního moře. Zde je silnice, po které jsem přijel, a parkuji zde automobilem a odtud teda půjdu pokračovat už na bajku. A putování je zaměřeno k pramenům těchto řek, to znamená Divoké Orlice a Bystřice. Je krásné ráno, 7:30, 14. srpna, a právě mířím tady údolím Divoké Orlice proti proudu a hned tady za Zemskou bránou budu odbočovat doleva k Orlické chatě, takzvanou pískovou alejí. Když jedu, tak se snažím vytvořit okruh, abych nikdy nejel sem po stejné cestě, tak i právě tady budu odbočovat už tamhle doleva a potom se budu pohybovat po různých cestách cik-cak právě Bystřickými horami. Takže zde už je ukazatel Orlickou chatu. Pomáhá mě elektro, mám stále jedničku, takže těch nějakých předpokládám 100 km mě to krásně musí vydržet. Orlická chata. Jeden z velmi malých objektů tady pohraničního opevnění nad Divokou Orlicí. Za chvíličku, vydal jsem se k němu pěšky, za chvíličku budu odbočovat už do Polska, takže na hraničním přechodu. Tak, vyjíždí do Polska. Yes. Ahoj. Hned za hraničním přechodem do Polska, kde byl taky zájezdní hostinec, se nachází zřícenina zámku Nemojov. Nad touto zříceninou je také kostel funkční, kostel navštívený Panny Marie. Snad bude vidět. Tak v polském pohraničí se pohybuju po ER2, droze Šrodsudecké. Jsou tady krásné výhledy právě na hřeben Orlických hor. Je to taková zvlněná cyklotrasa, ale pořád to mírně stoupá. Poniatov a Neratovský kostel. Se skleněnou střechou. Thank you.
Zde nahoře je silnice. Mám zaparkované kolo a nacházím se na takovém ostrůvku na Divoké Orlici, kde tady to levé rameno je aktivně jenom při nějakých větších vodách a toto rameno je asi aktivnější stále. A proč jsem tady? Je tady soutok s Černým potokem a je tady taky nějaké tábořiště, zdá se. Černý potok, černá voda, teče od samoty Černá voda v České republice a prameniště právě potoka, který přibližně 50 metrů odtud se vlívá do Orlice, je pod Pěticestím na hřebení Orlických hor. Zmíněný Černý potok. Tak jsem v polských Mostovicích a údolní Luha se tady už rozkládá do větší plochy. Ze zavřeného údolí se dostává do náhorních plošin. Orlický hřeben je tamhle vpředu a Orlice je takovéto šířky. Jsem před Mostovicemi, kde je další hraniční přejezd. A toto už je zmíněný hraniční přejezd, silnice do něj. A je to Orlické záhoří. Orlické záhoří je obec a taky je vidět zde lyžařský areál. A údolí Orlice se tady otevírá krásně. Jsem v Piaskovicích a tady tu zastávku jsem si zvolil proto, protože tady je ukázka, jak se mění hranice. Hranice šla původně řečištěm Orlice, ale samozřejmě Orlice si hledá i svou cestu a tady si zkrátila tady ten meandr. Takže nyní teče tamhle a původní tok byl zde, což je vlastně i hranicí mezi Čechami a Polskem. Takže tady tento kousek, kdyby se mělo posuzovat, tak jsme věnovali Polsku. Ale není tomu tak, toto území je české už, ale já stojím na polské straně. Odbočil jsem z Orlického záhoří doprava na polskou stranu. Vyšplhal jsem si pěkný kopeček a jsem pod vrchem Cuba. Za tímto vrcholem, nebo možná tento vrchol, už je součástí rozvodí mezi dvěmi moři, Baltským a Severním. Já se nacházím ještě v úmoří vlastně Severním, kam vlastně Divoká Orlice náleží. A teď se díváme ještě na Orlické hory a myslím, že tento bod je Velká Deštná, rozhledna na Velké Deštné. Na horizontu je sedlo pod Ubočem, což je vlastně právě ten bod rozvodí, který překročím i někde tady v lese, ale já jedu teďka tady do prava a i po té pravé straně už je vlastně úbočí do Baltského moře a tam je říčka Bystřička, u které se zastavím. Značka, která odbočuje doleva, turistická, modrá, červená, už
trošičku jinačí značení než u nás. My to máme pomocí šípek. Chrám lesa v Horách Bystřických. Jedu mírně dolů po takovéto zpevněné cestě. Na velké rychlosti to není, ale vypadá to, že tyto cesty tady budou převládat. Jde se pohodlně. Kralický sněžník a Rychlebské hory. První seznámení s Polskou Bystřicí. Po cestě, která je hned vedle ní, pojedu zítra. Budu se po ní vracet. Kouzelná cesta kolem Bystřičky. Voda plyne, cesta plyne. A jedu k jejím pramenům. Prameny Bystřice budou první. Potom až budou prameny Orlice. Starý kamenný most nad Bystřicí. Jedna z retenčních nádrží na Bystřici. Sloužila k uskladňování dřeva možná, nebo taky jako požární voda v současné době, nebo taky jako klauza, kdy se tady potom nadržela voda a pustila pro splavování dřeva. Obědovou pauzu jsem si dal tady pod hrází koupajícího rybníka. A jako obvykle to máme na liháčku, takže jsme na pískách. Kdyby náhodou tady něco chtělo hořet, tak je to tady zabezpečený vodou a i pískem. A dáme si kávičku, jako obvykle. Našel jsem tady krásného praváčka a nakrájím ho tady do čínské polívky. No a k tomu ještě bude tortila. Tak, už mám to dobře. No, pravda. Tak, svouknu to. Bystřice přibližně 800 metrů před pramenem. Už je to jenom malinký potůček v lese. Tady ten horizont cesty je
bodem, který leží pravděpodobně na rozvodí mezi Orlicí a Bystřicí. A právě tady, v tomto lese, někde se sbírá i vody pramene Bystřice. Tak jdeme hned. Jedna z pramenných tůněk, která je teda vytvořena těžební technikou, která tady přes toto údolíčko projíždí, potom voda se zde zadržuje. Přímo tady v té brázdě, která je určitě vytvořena uměle, takovou meliorační brázdě, pramení Bystřička. Ne Bystřička, ale Bystřice. Pokračuje opět dále tady touhle uměle vytvořenou brázdou dál, pokud je velký stav vody. Teďka tam nic neteče. Jsem u jednoho z bezejmenných přítoků divoké Orlice, tady té krásné studánky. V polštině to tady nazývají zdroj vody, v podstatě studánka. A je to jedna ze zdrojnic divoké Orlice a nedaleko odtud je i potok, který se jmenoval Kamionka. Prameniště nazvané Tvrdé vody. Jednoho z pramenišť opět divoké Orlice. Žádná paráda to není. Pramen divoké Orlice jedna, tento, je jednou z několika meliorační struh, které jsou tady vytvořeny tady v té náhorní plošině Bystřických hor. A další pramen značený v mapách jako pramen divoké Orlice číslo 2 je tamhle na tomto vršku, který je převýšení asi tak 7 metrů od tohoto místa. Tak stojím tu na rozcestí u patníku 198-212. Je tady mostek a pod tím mostkem už pravděpodobně se sbírá jeden z toků přítoku divoké Orlice. A tady vpravo necelých 100 metrů by právě měl být ten jeden z nejvzdálenějších prameništních zdrojů divoké Orlice. Budeme se na ně podívat. Všechny tady ty prameny míří do rašeliniště, kam za chvilku se taky podíváme. Zřídlo divoké Orlice. Příkladu, čili pramen divoké Orlice je tady takhle označen i škrpálem a hrníčkem. No asi bych se nenapil. Je to jedna ze struh, která právě tady podchází cestu, tak toto je takzvané pramen divoké Orlice číslo 2. Asi jeden z nejvzdálenějších pramenů, takže zde v těchto místech pramení divoká Orlice. Je tady vidět, že je tady hodně spodní vody, protože kaluže v brázdách po těžební technice je tady dostatek. Pramené místo je tato smrčina. Takže jel jsem po nové silnici až skoro dolů. Tady už jsem to musel kousíček vést, protože válcovali a asfalt byl horký. A stojím tu na soutoku dvou toků, které pramení v těchto vrších. Jsou to toky, které už tečou do Bystřice a následně do Odry a Baltského moře. Toto je tok Suska a toto je Černý potok. Jako Černý potok to také pokračuje dál. A pojedu tady po této silničce nahoru, kde se dostanu do rezervace Torfovisko pod Zělencem, což je rezervace rašeliniště, které právě
je i rozvodím mezi divokou orlicí a tady tím Černým potokem. Takže Černý potok je dalším tokem, který pramení v této bystřické hornatině, Bystřických horách. Cesta kolem Černého potoka. Stojím tady o požárový dojezdu číslo 2. Takhle mají asi značený místa, odkud se dá hasit, případně nabírat voda. A je tady divoká orlice, která vznikla stečením pramenů od studánky 1 a 2. A je to šířka ještě předtím, než vteče do rašeliniště. Jel jsem tady tou nekonečně dlouhou rovnou cestou a zprava tady na mě přitíká zmíněná divoká orlice a budu ji tady překračovat, brodit. Tady vlevo ode mě je zmíněné rašeliniště. Pojďme se na ně podívat. Tamhle je prohlídkový okruh. Doprava teče Černý potok, dále do Slezské Bystřice, Odry a Baltského moře. Tady doleva teče naše divoká orlice. Rozvodí je víceméně tato lávka. Sjel jsem k parkovišti pod rašeliništěm, pod rezervace torfovisko pod Zelencem a dostal jsem se k toku Bystřice, další Bystřice, Duznické, která má pramen pod Šerlichem. Jsem v polském lyžařském středisku, kde tady lanovka vyvážející na místní traily, bike parkové cyklisty a dívám se na směry, odkud jsem přijel, do této nížiny, kde je rašeliniště a vrchy na obzoru mám ještě před sebou, ale to až zítra. Penzion Alaška a tady doleva se jde na vrch mezí. Kam pojedu? To tady cyklistický ráj. Jsem v České republice opět. Pojedu potom tady po červené, ale nejdřív se podívám tady na rozhlednu, která se jmenuje Orlice. Je na vrchu vrch mezí 1084 metrů nad mořem. Tady krásný panoramatický výhled do všech stran. Především teda do Polska, na českou stranu je sluníčko, takže tam moc vidět není. Takže vidíme tady stolové polské hory, velký a malý Želeněc, který přechází pomalu do Adršpašských stěn, tady na této straně je tam i vidět Ostaš, což je tady ten kopeček. A kdyby bylo pěkně vidět, tak jsou vidět Krkonoše. Je zde trošku vidět vodní nádrž Rozkoš, velká vodní plocha na české straně. Na jižní směr toho moc nevidíme. Ale jinak by to mohlo vypadat takto. V tom východním směrem jsou Orlické hory s velkou Deštnou.
pod kterou je Šerlich, lyžařské středisko, Zelenec, rozvodí s rašeliništěm, který je v těchto místech. Sjedu tady tímto směrem dolů a tímto údolím budu pokračovat přibližně do večera do Duzniky zdroje. Jinak severním směrem do Polska jsou vidět Sovy hory s velkou Sovou. Tamhle jsou tady ty Bystřické hory pod námi, Nesnaté, ale i taky Bartské hory, které jsou tamhle vzadu. No a samozřejmě Kralický Sněžník a Rychlebské hory, které jsou dále. Nedaleko rozhledny je pravý vrchol Vrchmezí. Vrchmezí je vrchol, nejvyšší vrchol polské části Orlických hor. Do května 1945 zde na tehdy německé, dnes polské straně stávala turistická chata. Zde je takový obelisk, který oslavuje známé osobnosti, a to tady právě císaře svaté říše římské Josefa II., který toto místo navštívil asi v roce 1779. V roce 1800 zde byl John Quincy Adams, 6. prezident USA. Frederick Chopin zde byl 1826, což byl polský hudební skladatel Chopin. Okolí je kosodřevina. Nacházím se tu jako obvykle u plastické mapy, snad to bude zřejmé. Tak vyjel jsem odtud, kousek od Klášterce nad Orlicí, je Zemská brána. Podél Orlice, ale po polské straně, jsem projížděl kolem Orlice přes Orlické záhoří do Mostovic, kde jsem odbočil. A přes kopeček a rozvodí jsem se dostal na Bystřici. Kolem Bystřici krásnou cestou jsem vyjel až na tady ty plošiny, kde jsem se stavil k pramenům Bystřice, která byla, prameny Bystřice jsou někde tady. Od nich jsem se obtočil kolem dokola, jestliže nějaký vrtulník mimochodem. A jel jsem se podívat na prameny Orlic, Orlice divoké, která je tady. Pokračoval jsem dál a sjel jsem tady těmi lesními cestami sem dolů, kde jsem se napojil na zpátky na další silničku kolem Černého potoka a vystoupal jsem tady k rašeliništi. Přes rašeliniště jsem přejel a dostal jsem se do údolí Duznické Bystřice. Duznickou Bystřicí jsem vyjel po silnici až na Zelenec, lyžařské středisko, a vlastně úboční cestou jsem na Vrchmezí, kde se právě nachází. Co mě čeká nyní? Sjet kousek po Červené a potom tady po úbočích do přes hraniční přechod do Duznický zdroj, potom abych najel tady po této hlavní silnici, tak pojedu tady okolo do Četna, potom tady tím průlomem Duznické Bystřice do Polednice zdroj. Tady možná budu někde nocovat, možná budu nocovat někde tady. Tady bych rád někde nocoval a zítra budu pokračovat přes tady ten strok, hrádek, po úbočích tady těch Bystřických hor, severních. Sjedu zpátky k Bystřici, kde už jsem byl, a budu pokračovat tady po ní kousíček níže. Vyjedu opět přes Spalovu na Saslín a tady přes tyto vrcholy
Bystřické, opět do dalšího sedla a z tohoto sedla potom vyjedu po této modré turistické značce nebo po této silnici sem, tady už to není značeno, ale po této cestě přes Černěc následně do dalšího sedla a odtud už konečně sjedu níž do nížiny Zemské brány. A tím bych dovršil přibližně 133 dlouhý trip tady právě Bystřickými horami. Takže nyní kousíček Počervená, která kopíruje stezku Českem. Knížecí cesta pod Vrchmezím. Postupně malinko dolů to vede. Lázeňský park. Zřídlo Agáta. Dušnická Bystřice, kde ji kříží silniční most, o kterém jsem teď přijel a míří směrem východním po severovýchodním do dalšího lázeňského městečka. Zapadá slunečko pomaličku, je po 7 hodině večer a už hledám si nějaký bivak. Tímhle směrem je asi kilometr do Polanice Zdroje, ale moje trasa vede tady pod železničním mostem, kde je tady ten potok a podél něho se vydávám. Dokonce je tady taková přehrádka, tu jsem teda nevyužil, vykoupal jsem se přímo v potoku. Nádherná voda, jsou tady pískovce, takže všechno je krásně čistý. Je tady i takovýhle přístřešek výborný, který teda nebyl vůbec v mapách, a tak jsem ho ale využil a mám tady už postaveno hamaku a jdu vařit večeři.